Vážení a milí, vítejte u dalšího premiérového dílu pořadu u nás, aneb od cymbálu o lidové kultuře. Instrumentální jumparou se nám představil náš dnešní host, i když ne ten úplně hlavní, a to se snad chlapci neurazí, cymbálová muzika Kosár. A za chvilku uslyšíte našeho hlavního protagonistu. Musím říct, že si myslím, že dnes si přijdou na své všichni příznivci pěkné muziky, zajímavého vyprávění a širokého muzikantského folklorního rozhledu. Bohužel, a to mě opravdu velice mrzí, dnes nevysíláme živě, ačkoliv byste si to i vy zasloužili. Je to proto, že violista, kontráž muziky Kosár, jinak teda koncertní mistr souboru opery Národního divadla Moravskoslezského tady v Ostravě Honza Šošola, má prostě dnes večer vysílání, nevysílání představení Rusalky. Takže my dnešní díl předtáčíme, ale nic to nebere na tom, že to bude moc pěkné. Užijte si to, jako doufám si to užíváte pokaždé. Já se na to moc těším a k mikrofonu už zvu našeho dnešního hlavního hosta, kterým je Tomáš Koláček. Pěkný večer. Dívča nemá doma frajíra, nech si sedne na lavečku dvora a nech píše na cedulku litery, že ju nechce v tých kosticách nikery. Mamko moja, zarostl mě chodníček, odnaučil se k nám chodit Janíček. Oj, Janíček, duša moja, milý můj, proč už nejsi taký verný, jaký zbor? Oj, Janíček, duša moja, milý můj, proč už nejsi taký verný, jaký za muzikanti hore? Dospíval Tomáš Koláček, dohrála a dodoprovázela cymbálová muzika Kosár. Tome, pojď, jestli se nepletu podle scénáře, pojď si sednout, moc nehýbej se židličkou. Přátelé, toto je velmi zajímavý muž. Jmenuje se Tomáš Koláček, ročník 1985, zadán, milé dámy. A dnešní díl bude věnován projektu, který spatřil světlo světa poměrně nedávno. Je to CDčko, které nese název Tři světy. My si všechny tři světy Tomáše Koláčka představíme dnes, ale ještě než k tomu dojde, tak já bych chtěla Toma trošku vyspovídat obecněji, Tome. Představ se našim divákům, odkud jsi, kde jsi vyrůstal a tak dále. Tak já jsem z Dolních Dunajovic, je to taková malebná vesnička pod Pálavou, která do roku 45 minulého století byla německá, ale pak po odsunu Němců se do Dolních Dunavic nastěhovaly různé etnické skupiny, Chorvati, Podlužáci, Ukrajinci, Bulhaři, tak jak to tam prostě nabíhalo všechno do té oblasti a vytvořila se tam taková různorodá skupina lidí, ve které tak nějak žiju, do které jsem tak nějak vplul po té, co jsem se tam ve svých pěti letech s rodiči přestěhoval.
Já si totiž Tomáše vzpomínám jako malého chlapce, k tomu dojdem, až budu představovat jednu muzikantskou věc, ale já myslím, Tome, že je docela zajímavé a ve tvém muzikantském případě i směrodatné, uměl bys říct, kam se řadí nebo řadili Dunajovice folklorně? To je takové to Mikulovsko, to je taková ta, nechci říct mrtvá, protože to už dneska samozřejmě není pravda, ale to bílé místo na té folklorní mapě, je to tak? Svým způsobem ano, ale ta největší, taková nejživější enklava, která se tam nastěhovala vlastně, tak byli Podlužáci, podle mojich informací, někde z okolí Hovorán a tam v té oblasti, a to Podluží tam tak nějak jako zdomácnělo a teď aktuálně je tam spoustu vynikajících podlužáckých zpěváků, zpěváků s dechovkou, vynikajících tanečníků, kteří ještě udržují takový to sborový zpívání, sklepní. I Dunajovice jsou místem, kde se rodí dobré víno a rostou trnky. Ano, přesně tak. A to všechno je potřeba probrat, tu úrodu vždycky, když vlastně se všechno sklidí a stane se z toho víno nebo se to vypálí, tak je potřeba o tom moudře pohovořit a od toho právě potom ve finále se to vždycky tak nějak jako zlomí v tom sklepě a tudíž pak se zpívá. A když se zpívá, tak nejčastější písničky jsou tedy z Podluží, to musím potvrdit. Čili platí, že v Dolních Dunajovicích se nosí podlužácký kroj? Ano, v Dolních Dunajovicích chlapci nosí podlužácký kroj, dámy už vdané, tak ty ve většině také, ale je tam taková tradice právě toho, jak se různě kroje půjčovaly, kdy vlastně po těch obnovených hodech děvčata nosí, třeba moc tomu nerozumím, ale mají kyjovský kroj. To, kdyby sledoval náš pořad pravidelně, není to tak dlouho, když jsme to tady vysvětlovali, ne já, ale mý hosté, to ti řeknu, až skončíme. Tak pojďme k tvé muzikantské dráze. Ty jsi chodil do hudebky do Mikulova, je tak? Předtím, než jsem chodil do hudebky do Mikulova, jsem chodil k panu učiteli Friedrichovi. To byl takový ten typický dědinský pan učitel, který měl kolem sebe takovou tu smečku dětí. A je to kuriózní, s velkou většinou se potkáváme i dnes hudebně, ať už jako rodiče dětí, které dáváme do hudebky, a nebo jako účinkující na nějakých festivalech nebo na nějakých koštech vína a oslava. Ale Mikulov je, jakoby hudebka mikulovská je spádově k vám nejblíž asi, ano, že? Mikulovská hudebka, to je to místo, kde jsem potom se posunul dál směrem k dalším cestám. Předpokládám, že k folkloru tě dovedli buď rodiče nebo pedagogové v hudebce. K folkloru mě rozhodně dovedli rodiče i ti pedagogové. Nedá se říct, že by jeden měl nějakou větší váhu. Rodiče mě udrželi v tom, že jsem vůbec zůstal v Zušce. A Zuška mě udržela v tom, že jsem začal přemýšlet o tom, že bych někdy v budoucnu měl něco společného s hudbou. A Zušku absolvoval ve hře na? Na housle. Na housle, přestože já teda tě mám spojeného s bračem, s violou i přístrunným, tak to je zajímavé. No, já myslím, že obecně stačí. A teď pojďme tady k tomu výtvoru, který si myslím, že je z několika úhlů pohledu poměrně mimořádný. CDčko Tři světy. Jak tak napadne kluka z Dolních Dunajovic, že si natočí CDčko? No, kluka z Dolních Dunajovic to úplně tak jako snadno nenapadne. Kluk z Dolních Dunajovic musí cestovat, musí mluvit s lidmi a dělat to, co má rád, a to jsem se všechno snažil dělat. A když pak přišla z Českého rozhlasu možnost v rámci natáčení prvovýroby zpracovat si nějaký materiál, tak jsem si říkal, že to je něco jako taková ta hozená rukavice. A v dnešní době, kdy si myslím, že je úplně to nejdůležitější v lidové kultuře všechno zaznamenávat a buď to, pokud je možnost dát hned na internet, a ať už je to cokoliv, ať už
je to kvalitativně, takže si někdo může k tomu něco říct, že to je dobře nebo špatně, anebo je to vynikající hudební kus. Myslím si, že by se mělo všechno zaznamenávat. Je to moc důležité pro to, aby ty děti, které dneska vlastně tu audiovizuální tvorbu konzumují z internetu, do budoucna za nějakých třeba 20-30 let vůbec věděli, že se něco takového tady dělo, že takhle se žilo, že toto je to, co mezi partou jejich rodičů nějak rezonovalo, protože svět se strašně rychle mění a já nevím, jak dlouho to tady ještě může držet, pokud třeba už nebudou takový nadšenci, jako je skupina lidí kolem mě. A teď přiznej barvu, kamaráde. Kde ty posloucháš muziku? Kde čerpáš inspiraci nejenom pro toto CDčko obecně? Když říkáš, že dnešní svět je v mnohem digitální a online, tak kupuješ si CDčka? Já nejsem jiný. Já si CDčka nekupuju úplně tak často. Kupuju si CDčka těch interpretů, ke kterým mám nějaký vztah. Mm-hmm. Buď to jsou známí nebo kamarádi z okolí. A to je široké v mém pojetí světa. A co se týká toho, kde já nejvíc muziku poslouchám, tak docela často třeba večer při uspávání dětí, tak si tak jako třeba odběhnu a najdu si nějaký tichý koutek v domě a tam se dívám na muzikantské výkony. A teď převážně teda musím říct, že na Facebooku, protože dřív jsem byl více na YouTube, ale teď na Facebooku, protože spousta těch umělců pochopili, že ta cesta, jak ty informace šířit na tom Facebooku, je daleko snazší, že vlastně už nemusí dělat nejrychlejší, že nemusí vlastně už dělat vůbec nic. Takže člověk se snadno tam dopátrá a dostane vlastně díky tomu algoritmu distribuce těch dat, který tam je, až k tomu, že se z nějakého interpreta, který ho zajímá, dostane na nějakého nejbližšího k němu příbuzném. A potom další síť, kterou teda hodně vstřebávám teďka, tak to je Spotify, to je asi nejčastější. Tak jo, ještě možná poslední krátká odpověď mě bude stačit, jak dlouho se to CDčko rodilo? No rodilo se to, pokud si to pamatuju dobře, asi rok a půl, od úplně nějakého toho prvopočátku, kdy jsme to začali řešit. Bylo to malinko náročné v tom, že jsme museli dát dohromady vlastně tři ta uskupení, z čehož jedno byla muzika Lália, která byla na jihu, druhá byla muzika, která byla v Brně a třetí byl klavirista, který byl na Slovensku. Do toho nám trošku ještě zasáhl covid, takže se to všechno tak jako malinko táhlo. Výborně. Tome, děkuju moc. Teď nás čekají dvě věci. Tu druhou komentuju já, neboť k ní mám osobní vztah, ale stojí Borověnka. To řekni si ty. Já jsem kdysi šel, když jsem dostal od rodičů k narozeninám kazetový diktafon, tak jsem šel do naší restaurace, která už dnes neexistuje, ale je to vyhlášená restaurace v Dolních Dunavicích, diskotéka Bílá růže. Tak tady do této Bílé růže, kde měli naši mužáci, měli zkoušku, tak jsem tam jako badatel, jako přišel vlastně jako na výzkum a na tu kazetu, kterou jsem před třema měsícema našel a na starém magneťáku jsem si dokonce pustil, tak jsem si nahrál tady tuhletu písničku. Já jsem si tehdy zapamatoval ten text, nemohl jsem to nějak jako dostat z hlavy. Ta písnička, oni mužáci už ji až tak nemusí. A já jsem právě, protože mi to přišlo strašná škoda, že už to berou jako písničku, která je zprofanovaná, tak jsem se rozhodl si sednout ke stolu a udělat z ní něco, co bude takové, co mi bude hřát u srdce. Děkuju, můžeš nám ji zaspívat. Já sama za sebe řeknu, že stojí Borověnka. Je pro mě jeden z největších špeků na té desce a vy teď posuďte, jestli máte stejný názor. Stojí Borověnka, Borová. Pod ňu ďatelinka voňavá.
stojí borovienka, borová. Pod ňu ďatelinka voňa. Na nej koníček, na něm Janíček jde do boja. Na něj koníček, na něm Janíček jde do že mu dá šaty, aj šablo taky, vraného koňa. Že mu dá šaty, aj šablo taky, vraného Přátelé, krása, co říkáte, taková pěkná podlužácká táhlica jako z maďarské kavárny. K následujícímu verbuňku já mám velmi osobní vztah. Keď se dívča vydávalo totiž Tomáš, Tome, nevím, kolik ti bylo, zpíval jako poměrně malý hošík. Když se dostal přes pavouka regionálních, okresních, krajských kol až do celostátní soutěže zpěváček, dětských zpěváků lidových písní, do Velkých Losin. Já jsem v té době několik let sedávala v porotě vedle Jana Rokity, mého velkého guru, a Tomáš tam v celé porotě, nevím, jestli to vyhrál, to už si nevzpomenu, ale nevyhrál, ale zanechal v nás naprosto nezapomenutelný dojem. Tak s odstupem několika už asi desítek let si poslechněte, jak ten verbuňk vypadá v podání Tomáše dnes. Zvíkujeme.
keď sa dívča vydávalo, šohaje pod oknem stál a na svoju starú mamku prežalostne zavolá. Moja stará mamičko, poďte za mi podívat, jak ja nemám, moje srdce bole, keď ju vidím s druhým sám. Muzíko veselo! Jak už jsem zmínila v začátcích, Tomáš patří mezi tu mladší generaci lidí, kteří mají lidovou muziku rádi, ale zároveň bych řekla, že má velký rozhled a dívá se na ten folklor očima mladého člověka, což je pro mě velice zajímavé. Když se natáčela vlastně první část těch třech světů do folklorní prvovýroby, tak bylo patrné, že to bude, jak zpívá Marek Eben, ten folkloreček, že bez bicích, ale folkloreček. Mě by to mě zajímalo, jak tě vlastně napadlo, že nebude celá deska o podluží. Kde jsi došel na ty další dva světy? No, mě to tak nějak přišlo na mysl hned na začátku, protože kdybych tam zůstal jenom na tom podluží, tak bych to vlastně nebyl já. A jestliže už jsem měl něco točit, když už jsem se teda rozhodl, že něco budu točit, tak jsem si chtěl vyzkoušet různé polohy, které mám rád. Mimochodem napadá mě při té souvislosti, máš vůbec podlužácký kroj? Mám podlužáckou košili. Já jsem měl vždycky... To je málo. Červenice jsem měl vždycky pučené a nosil jsem je stejně jenom na hody. Tak mi to přišlo takové jako... Já mám rád minimalismus, takže mě to přišlo... takové plýtvání na mě, že určitě se najde více lepších stárků, než jsem já, kteří budou obrážet hody každý víkend, takže ty v těch červenicách bych asi viděl raději než sebe. První tvůj muzikantský svět je teda domovské podluží. Já přiznám, že my jsme s Tomem měli možnost si trošku i muzikantsky pofilozofovat u sklenky dobrého vína a velice mě překvapila jeho podle mě muzikantská vyzrálost, kdy už v tak mladém věku přišel na to, že nevždy mnoho akordů a mnoho not je ta nejlepší muzika. Když si Tomáši sám nebo
s partou tvých nejbližších muzikantských kamarádů doma. Napadne ti šáhnout do písniček regionu domovského Podluží? Ano. Docela často, právě protože mám rád i polyfonní zpěv, který je vlastně na tom Podluží, bych řekl, takový jako zdomácněl. Sice to není úplně ten hlavní útvar, jako třeba v Gruzii nebo v jiných zemích, kde to je už trošku na úplně jiné úrovni, ale ten podlužácký trojhlas je něco, co mě třeba v konkurenci písniček, které dneska třeba mladí říkají, že jo, ty slovenské regiony, to je takové rychlé, takové úderné, tak si myslím, že ten podlužácký trojhlas tam úplně v klidu, tak jako hronský zpěv, může obstát. A obstává, podle mě. No, pokud se najdou další takoví, kteří se k tomu budou hrdě hlásit, tak rozhodně to tak bude. My jsme právě měli takovou jako myšlenku, teda to možná teď to tady tak jako řeknu do eteru, oni chlapci ví, o kterých mluvím, my jsme jako zvažovali něco takového, že bychom si spolu tak jako zkusili, protože jsme všichni jako tři z Dolních Dunajovic, takže bychom vytvořili takové jako trio, jako 3D. Jo. Ale říkali jsme si zase, jako, jestli by to nebyla konkurence některým technologickým službám, že? No, já bych se té myšlenky nevzdávala. Vzhledem k tomu, co z tebe už vypadlo, tak si myslím, že by to nemuselo být úplně marné. Tak a teď druhý svět v podání Tomáše Koláčka a jeho doprovodu na fujaru, který obstará Mirek Pučok. Idem, lebo myslím, chudobnej som, materi syn, chudobnej som, materi syn. Chudobná má, mati má, chudobná máma ti mala, horko ťažko ma chovala, horko ťažko ma chovala. Keby za dva, keby za groš, keby za dva, chlebíka mi podávala, chlebíka mi podávala. Thank you.
Takže dohrál fujarista Mirek Pučok, dospíval Tomáš Koláček a vám už je určitě jasné, o který druhý svět Tomáše Koláčka se jedná. Tome, ale pokud se nepletu, tak ty teď jdeš ještě mluvit. Ale můžeš klidně i s houslemi. Než si sedneš, tak já bych, přátelé, protože oni už si to zaslouží strašně dlouho od začátku pořadu, ale pořád jsem otálela, já bych ráda teď představila kapelu, která nám dnes hraje. Cimbálová muzika Kosár, když mě to napsali, přestože minimálně polovinu znám, řekla bych spíš tři čtvrtiny, tak já jsem si říkala, kurník, proč oni se jmenují Košár, Kosár a ještě band tam bylo. Tak už mě to objasnili, teď to objasním já vám. Čte se to normálně Kosár a myslí se tím Kosárek, takže muzika Kosár vznikla v roce 2008, čili není to žádná příležitostná kšeftovní muzička a skládá se z Honzy Šošoly, koncertního mistra, který ovšem tady plní roli violového kontráše. Je to tak, Honzo? Výborně. Lukáše Švajdy, také někdejšího dětského zpěváka, že Luky, jinak člena ansámblu Flair, Jarka Lamoše, správně to říkám, Jarku, omlouvám se, ale vás jako jediného jsem teda neznala, ale po dnešku už se to rozhodně změní, vynikajícího, jak jste slyšeli, cymbalisty, krásné solo, a Petra Valy, primáše, dalšího člena ansámblu Flair. Takže tato čtverka dnes dělá doprovodný servis, jestli to tak můžu, kluci, říct Tomáši Koláčkovi. Tome, když už jsme u této muziky, asi bychom měli přiznat, že na těch třech světech tě doprovází, a ty už to v úvodu říkal, tři rozdílné kapely. To znamená cymbálová muzika Lalia z Velkých Bílovic, která prostě k tobě patří. Domovská kapela. A teď ten druhý svět slovenský. Cymbálová muzika tady hraje, která se jmenuje Ludová hudba Brno, s tou střížkou nad tím vokáněm, který se strašně na klávesnici blbě hledá. A je zapotřebí říct, že když si člověk jako uvědomí ty tři světy a ten druhý, tak si řekne, no jo, tak Slovensko to dneska baví každého, i přesto, že má rád to své podluží, ale ty k tomu máš ještě úplně jiný specifický vztah k tomu, že ten druhý svět je jaký je. Tak prozrať. Ano, je to vlastně místo, které mi v životě strašně moc dalo, a to je vysokoškolský soubor lidových písní a tanců Polana z Brna, kde jsem se potkal jednak se svojí manželkou a se spoustou vynikajících muzikantů, se spoustou lidí, kteří mě doprovází doteď, se kterými se nemusím 3 roky vidět, a když přijdou k nám domů na návštěvu, tak je to, jako by jsme se viděli před týdnem a navážeme tam, kde jsme skončili. Je to parta lidí, většinou se říká, že má Pola nějak životnost 5 let, to je doba, kdy vlastně studuje na vysoké škole, ale někteří teda docela, bych řekl, přesluhujeme a já se cítím být jedním z nich. Je to soubor, který založil zpěvák, člověk, kterého si neskutečně vážím a obdivuju ho, který už bohužel teď není mezi námi, je to pan profesor Milan Kryžo. Tak je to místo, které mě v životě dalo všechno, čím jsem. To jsou silná slova, víš to. Ano. V té ludové hudbě Brno hrála ta generace Polaňáků, jako zbyl ty. Čili byli to, teď vycházím z uvedení té desky na Do světa, řekněme, která se odehrála zhruba v polovině srpna v Brně, v Huse na Provázku. Je to generace, kde jste opravdu spolu prošli, ano, si těch 5 let? Ano, je to generace, kde kluci jsme si... Kluci Janštovi a tak ano, dále. Ano, je to generace muzikantů, se kterými jsme si, možná to víc, jakože jsme v podstatě skoro jako 10 let, až jako právě to je to přesluhování, a taky, jak si říkala o tom, že na té klávesnici se ten vokáň blbě hledá, tak takových muzikantů, jako jsou kluci, se taky blbě hledá, takže ono to má něco do sebe. My jsme měli takový sen, když jsme spolu hrávali, a to bylo to, že si jednou něco společně natočíme. Ale vzhledem k tomu, že jsme ten slovenský folklor více žili, než jsme ho byli schopni v tu danou dobu zaznamenávat, tak se to nikdy nepodařilo.
Proto jsem byl šťastný za to, že teď s odstupem času, ještě když si aspoň pamatujeme z těch vysokoškolských dob všechny ty nervová propojení, které mezi sebou máme, které jsme tady i v TV Noe kdysi předvedli ve čtyřech, tak aby jsme to nějakým způsobem někde zaznamenali, protože může se stát cokoliv, že samozřejmě, takže člověk už má o chlapce strach, proto říkám, hoši, radši přijďte, nebo to nikdy nenautočíme. To je pravda. Vzpomínám si, to tady byla Polana Soubor, dělali jsme Rusíny tehdy. Byl to pořad o rusínském folkloru a vy jste tady, a ty jsi hrál na třístrunný bratře, si pamatuju. A byli jste tu ve čtyřech a cymbál hrál Vašek Mach. Ano, můj celoživotní souputník. Dneska tady není, čili buben nebude. Je to tak. Tome, pojď nám okomentovat první písničku zase a já pak zkusím nějak říct k té následující. Další písničku, jestli se bavíme o písničce Prší dášť, tak je to písnička, kterou mám i spojenou s Milanem Krížem. Mám ji spojenou i s obdobím takovým nepříjemným, kdy právě v té Polaně se nám stala taková věc, že jeden z našich kolegů i zemřel, když si natvičoval valašský odzemek. A bohužel to nedopadlo pro něho dobře, protože se zranil a vzhledem k tomu, že na kolejích tehdy byly prázdniny a nikdo tam nebyl, tak ho bohužel už neměl kdo zachránit. V té době jsem tady tuhletu písničku zpíval a zafixoval jsem si to dost jako niterně pro sebe a tak jsem si říkal, že by to bylo dobré takovou tu vzpomínku nejen na něj, na toho kamaráda, ale i na tu emoci, která z té písničky vychází, zaznamenat. Tak jo, pojďme na ní. Posíláme mu ji do nebe. Prší dášť, prší dášť, košielka mi mokne. Prší dášť, prší dášť, košielka mi mokne. Čo ju vyšívala, juj moja milá v okně. Čo ju vyšívala, juj moja milá v okně. Keď ju vyšívala, pekne si spievala. Keď mi ju dávala, ju žalostne plakala. Keď mi ju dávala, žalostne plakala. Ti, môj milý, tá košielka bude. Na čo ti, môj milý, tá košielka bude. Ty pôjdeš na vojnu, joj, kto
Následovat budou rozkazovačky z Očovej. Možná jste si všimli, že Tomáš už má přichystaný housle, ne tedy violu. A on si to tak sám nazval, že souboj primášů. To je jedna nápověda, abyste věděli, na co se zaměřit tuto sadu, kromě samozřejmě vynikající hry všech čtyřech muzikantů a Tomášova zpěvu. A druhá trošičku indicie, ke které se dostaneme ještě později, je, že se tam objevuje v závěru jedno jméno v jedné písničce dívčí, a to tam určitě není náhodou, ale o tom nám Tomáš poví také později. Takže hoši, rozkazovačky. Žena moja mladá, moja mladá.
To CDčko a tři světy dokladuje taky to, co je tady na stole. Kromě toho, že tvůj první svět, domovské podluží, je tady zviditelněn taky láhví slivovice. Předpokládám, že vaší domácí. No, samozřejmě. Druhý svět značí na stole ta valaška a taky ten klobuk. Tak třetí svět k tomu, čím je specificky vizuálně, k tomu se ještě dostaneme, je zajímavý sám o sobě. Já vím, protože na ty sociální sítě občas chodím taky, že vaše partička jako se neobjevuje jenom v roli muzikantů nebo zpěváků, ale vy občas vyjedete taky za hranice nikoli všedních dnů, ale naší republiky, kdo ví, jak to bude teď. A jezdíte sledovat vaše idoly do různých koncertních sálů nebo hospod, kde se hrává. Bavím se o Maďarsku. Vím minimálně, nevím, Peťo, jestli ty, nebo Jarku, nebo Honzo, ale Lukáše jsem tam viděla a Tome, tebe jsem tam viděla. Já se vám přiznám, že mě je ten svět taky blízký, protože každou neděli po nedělní rozhlasové pohádce nás tři děti otec uložil na zem v našem malém bytě a pustilo se rádio Budapešť, kde hodinu vyhrávala Budapešťská kavárna. Takže co je třetí svět vlastně? Třetí svět je vlastně moje temná strana hudební síly. A to je vliv, který jsem si zamiloval díky možnosti hrát a tak nějak spolužít s cigánskými muzikanty. Ať už to bylo v Brně, ať už to bylo v Mikulově, ať už to bylo na Slovensku nebo v Maďarsku. Takže opravdu gypsy svět. Ten originál, takový ten muzikantský gypsy svět. Jak moc se to lišilo, když ten svět byl v Brně, když ten svět byl na Slovensku a když ten svět zažíval třeba opravdu v Maďarsku? Liší se to většinou v těch lidech, kteří to hrají. Já si myslím, že dobrá budapešťská kavárna se dá slyšet velice dobře v Praze. Je to až nečekané. Myslím si, že to je spíš o tom, že v tomhletom funguje takový kastovní systém. Tady tihleti muzikanti, který já jsem si oblíbil, myslím, že můžu mluvit i za kluky, je určitá taková poměrně úzká skupina velmi virtuózních umělců, kteří hrají povětšinou i klasiku. Jsou to muzikanti, kteří jsou doslova s tím nástrojem všeho schopní a zároveň mají rádi i tu romskou hudbu, takovou tu party hudbu oslavovou. A tady tihleti muzikanti tvoří vlastně to jádro toho, co vlastně mám rád. A když teď pominu solistu, který tě v podstatě na tom třetím světě, k tomu se dostaneme, ještě doprovázel, tak Kosár je ta partička, se kterou v tomto si naprosto souzníte, jako ve stejném vkusu na ten muzikantský gypsy svět? Já si dovolím tvrdit, že jo. My vlastně máme mezi těmi muzikanty, které tak říkajíc máme rádi i spoustu už teďka si myslím, že známých, nebo jsou to lidi, se kterými se jezdíme pozdravit a není v tom nic, že bychom nějak se nutně museli my situovat do jejich role, protože ten a ta kvalita toho, jakým způsobem oni hrají, tak je vykoupená roky tvrdé práce, roky tvrdé dřiny, kterou člověk těžko dožene a těžko bude mít jedna ku jedné tyhle ty zdroje, které oni měli. Nicméně já to beru tak, že to je spíš jako velký obdiv těm muzikantům a hlavně je to... Já jsem člověk, který je nastavený na nějaké vibrace a mě z toho jde strašně dobrá vibrace, pozitivní, která mě úplně vždycky tak jakoby rozechvěje a mě strašně dělá dobře to poslouchat.
To jsme dva, minimálně dva, možná je nás tady víc. Tak děkuju za objasnění části třetího světa. Teď bychom nechali zahrát muzikanty chvilku. Já to uvedu trošku z jiného soudku. Já nevím, kluci, jestli jste zaregistrovali na Facebooku nebo sledovali jste v době covidové, Maďaři začali dělat ty pravidelné koncerty. Já jsem se na každou tu sedmou nebo osmou hodinu tak strašně těšila, když jsem si dala... Ještě jednou? Karantín bol nuta. On umí i maďarsky, což vám tak ukáže. Tak teď něco podobného, Šárkeziho Čardáš nebo Čardášky v podání vlastně ostravského kosáru. Petr Vala,
Jarek Lamoš, Lukáš Švajda a Jan Šošola. Maďaři jako vyšití. Tak následující písnička, Tome, kterou zaspíváš, asi příliš komentáře nepotřebuje, protože, přátelé, myslím, že tu známe úplně všichni, ale přece jenom, kdyby se u diváků objevil někdo, kdo neví. Tak prosím. Chasian. Písnička Chasian, Mredadore, je písnička z muzikálu Cigáni jdou do nebe, který jsem kdysi jako jevištní kapela v Městském divadle v Brně hrál. Na prim tam tehdy hrál Marek Balok. Bylo to takové to moje černé období. A ten mě velmi posunul. Marek mě opravdu velmi posunul. Nejenom hudebně, ale i tím, že mi umožnil takový ten reálný vhled do toho jejich světa, tak, jak oni fungují, a pomohl mi rozlišit základní věci, kde je mé místo hudební a kde už není a kde je mé místo posluchačské, a za to jsem mu nesmírně vděčný. Děkuju a teď už Chasian. Mredadore, Chasian, Mrepralore, Sivone. Mredadore, Chasian, Mrepralore, Marov, Marov, Tudai Miri, Marov, Marov, Tu Peñori, Paloro, Valeste Java, Sayek, Sayek, Una Shava. Dozněla ústřední melodie z Cigáni jdou do nebe. Tome, pojď ještě na chvilku. Teď už to bude jenom krátké, neboj. Zpíváš a budeš zpívat maďarsky. Igen. Tak, rychle nám řekni, jak jsi na tom s maďarštinou, kromě těch písní, u kterých to vypadá, že dobře. V Duolingu ještě nejsem v Diamantové lize. Takže ještě nejsem na tom vůbec dobře, ale v rámci covidové pandemie
Mně to přišlo jako dobrá příležitost se to konečně začít učit. I vzhledem... To vážně? Ano. I vzhledem k tomu, že jsem se jednou v Maďarsku ztratil a vypla mi navigace na mobilu a bylo to opravdu nepříjemné a s hudební terminologií si v této situaci člověk opravdu nevystačí. Přišlo mě to teda jako něco, s čím bych měl něco začít dělat a mám v tomhletom trošku výhodu, že se mi dobře poslouchá ta výslovnost, takže je to zdánlivě, by se mohlo zdát, že to je jednodušší pro mě to navnímat, protože maďarština má velmi rozdílný text od toho, co se vlastně vyslovuje a člověk se to musí naučit v podstatě jako fráze. A nějak si nemyslím, že... Je to prostě ugrofinština, je to úplně jako jiné. Je to úplně něco jiného. Ale když člověk postupně, myslím si, že ta aplikace Duolingo je v tomhletom dobrá, protože to je vlastně ten mikrolearning, to znamená, že 15 minut denně stačí a pak najednou zjišťujete, že už něco posloucháte v té písni. Aha, to je ono. Takže... Sivel, srdce, kalapomon, kalap, klobouk. Takže na cestu už by ses asi doptal, jo? No... Asi jo. Doprava. Holván Budapešť. Ano, výborně. Součástí toho třetího světa, de facto celý třetí svět, kromě tvého hlasu, tady tvoří velice zajímavý muzikant, který se jmenuje Drahoslav Bango. Je to mladý šohaj ze Slovenska, Rom, který ovšem vystudoval Janáčkovu akademii muzických umění. Je absolventem klavírní třídy. Myslím, že s nějakým Čajkovským absolvoval, pokud se dobře vzpomínám. Je to prostě opravdu virtuos, ale kromě toho, že je virtuos na klavír, tak podle toho, co jsem viděla a slyšela, tak je virtuos taky v uvažování cymbálovém. Nevím, Jarku, jestli vy ho znáte a slyšel jste, ale když já jsem viděla, jak on na ten keyboard hraje, jak si to přepne a teď mu to hraje jako cymbál. A on to hraje úplně přesně, jak by to hrál ten cymbalista, jak by uvažoval, jak by ty chody hra... To je prostě pro mě neuvěřitelné. Tak to by možná zajímalo naše diváky, jak jste se dostali k sobě s Drahušem. Nebo přesně, jak si mu říkáš, Drahuško. Drahuško. Přesně si to vystihla v tom a vracím se k tomu Markovi Balogovi. To je ten moment, kdy já už přestávám hrát a začínám poslouchat, protože to, co se děje, když hraje Drahuš, je pro mě ad jedna obdivuhodné. Ta hudba je plná, je tam, a jak jsem říkal, že mám rád ty pozitivní vibrace, tak z toho jdou pouze a jenom pozitivní vibrace z toho jeho hraní. Ale já mám rád i takovou tu gypsy poťouchlost trošku a to mě velmi, velmi vyhovuje i v tom, když, jak už jsem to říkal několikrát, na různých místech. Já jsem jako prvního video vlastně viděl takovou jako hudební Čardášovou parodii na melodie z Harryho Pottera. To mě naprosto dostalo, protože jakým způsobem se s tím poprali, tak to jsem vůbec nechápal. Upřímně. A ty jsi ho oslovil? A já jsem ho prostě jednoho takového krásného dne oslovil a doporučuji to každému. Když nevíte, jestli máte něco udělat, tak to udělejte. Maximálně se to nedopadne. Může stát, že to nedopadne. Ale tady to dopadlo. A tady to dopadlo a dopadlo to, myslím, že velmi pozitivně. A v žádném případě toho, že jsem překonal ten strach, nelituji. Přátelé, na tom uvedení desky samozřejmě Drahuš byl z pochopitelných důvodů, tak přeshraničních ho tady dnes nemáme, ale tam se Tomáš publiku vyznal, že miloval diskotéky, takže já bych vám teď nabídla píseň, která na té desce je, jmenuje se Maďár disco, nebo nevím, jestli to čtu správně. Natočila jsem to na svůj mobilní telefon, takže omluvte sníženou kvalitu zvuku i obrazu, prosím. Uvidíte, jak vypadalo vystoupení Tomáše s Drahuškem a pak bez jakýchkoliv dalších komentářů si tutéž sadu poslechnete v podání Tomáše Koláčka a Kosár. Tak hezký zážitek, přátelé. Thank you.
solo cymbál, klavír. Azt a kutya minden itt, ez az utcán dösödött a sárs. Állom, mint egy fa kereszt, mert a babám enged be megállsz. Eres rózsám, eres be, nem vagyok én beborozva, sörözve. Csupán csak a szerelemtől, hol a szemém, a kecemem keresztbe. Eres rózsám, eres be, hogy nem vagyok én beborozva, sörözve. Csupán csak a szerelemtől, hol a szemém, a kecemém. A cimbál, hoppá! Aztja kutya minden itt, ez az utca dösödött, de sáros. Állom, mint egy fa kereszt, mert a babám enged be megállsz. Eres rózsám, eres be, de nem vagyok én beborozva, serezve. Csupán csak a szerelemtől, hol összemém a két zémém keresztben. Eres rózsám, eres be, jaj, de nem vagyok én bevarozva, serezbe. Csupán csak a szerelemtől, valószínű én már két szemem keresztbe. Se, hoppá, lovolé, hopp, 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 hoppá. Kolopomon piros rózsa, bobám tőled kaptam. Cserében a szívemet neked odaadtam, de szív nélkül, oly szív nélkül nem tudok így élni. Eljöttem hat a szívemet tőled visszakérni. A de szív nélkül, oly szív nélkül nem tudok így élni. Eljöttem hat a szívemet neked odaadtam. Hoppá! Visszadobtad a szívemet, nem ismertem rájom. Egyszer törted a szezlószát, kínosztad halátra. De szív nélkül, oly szív nélkül, nem tudok én élni. Elmegyek az Úristenhez, egy oly szívet élni. Jaj, nem tudok én ilyen szívvel élni. Elmegyek az Úristenhez, egy oly szívet kérni. Bavili jsme se o těch vizuálních znacích jednotlivých tří světů. Já se vám přiznám, milí diváci, že když mě Tomáš ještě před vydáním k nějaké reflexi poslal tady titulní stranu obalu té desky, já jsem zůstala úplně v šoku.
Já jsem mu napsala, Tomáši, to nemůžeš myslet vážně. CDčko s takovýmto obalem si nikdo nekoupí, protože tam opravdu vypadáš jako vyžilý člověk, muzikant, který chce ukázat, že má na drahé hodinky a na ty Rolexky brýle, nebo jak se to jmenuje. Až později jsem pochopila, že je všechno úplně jinak. Ostatně, když se podíváte na dnešní muzikanty, tak také pochopíte, Luke, já jsem z tvého saka dneska úplně unešená. Když jsme totiž chystali dnešní díl, tak Tomáš poslal všem takový elaborát v Excelové tabulce, všichni věděli, co se kde děje a tak dál, a napsal dress code a teď tam napsal gypsy as AGAP, as gypsy as possible. Tak, udělejte si obrázek sami. No a já tím chci navázat ještě na jednu věc, a to je, že už od nějaké hodinky před vysíláním běží na Facebooku taková soutěž. Ostatně, když si všimnete, Tome, ukaž. Hodinky na stole, brýle. To je to, co Tomáše spojuje s tím třetím světem. A to je soutěžní otázka, jestli poznáte. On se totiž tím identifikuje do jedné postavičky. Vy, kteří uhodnete až do zítřejšího dne, dostanete Tomášovo CDčko. Tím, že jsme předtočení, tak samozřejmě dnes losovat nebudem, ale věřte v naši férovost. A možná, že bychom mohli, Tome, pustit ještě nápovědu. Je to velmi krátké, řekneme jenom dvě věty, které můžou taky napovědět. Hodzinky vidno. A reťazku vidno, samozřejmě. A reťazku vidno. A teď v kratinké 10-sekundové ukázce toho človíčka poznáte. Takže vy, kteří byste ještě do zítřka chtěli soutěžit, tak sledujte. Tak mi rozprávaj, vidíš ty hodzinky? Hodziny vidíš? Dobré. Reťazku? Vidno? Dobré. No, mám taky talent. Tome, poslední otázka. Jaké máš plány do budoucna? Tak když jsme křtili to CDčko, tak jsem dostal v podstatě nůž na krk. Dostal jsem otázku, tak co, Koldo, co teda, co bude ten příští rok? Bude to nové CDčko nebo dítě? Vzhledem k našemu rodinnému zřízení už si další dítě nedokážu představit. Já upozorním, uvedu vás do reality. Tomáš má 3 krásné děti, čekají čtvrté, jestli už není na světě. Už je na světě. Už je na světě a skutečně se jmenuje Viola? Je to Viola, je to Viola Koláčková. Takže to, co slíbil, dodržel, takže další 5. děťátko už nebude, ne. A bude nová deska. Uvidíme, no. Otázka, co bude náročnější, no. Necháme to na tobě. Tome, já ti každopádně děkuju za dnešní účast. Myslím si, že jsme rozšířili obzor mnohým muzikantům i nemuzikantům. Jsem ráda, že ta deska je na světě. Jsem ráda, že jsem se na ní trošku mohla podílet a jsem ráda, že jsme mohli představit pohled na muzikantský a nejen muzikantský svět našim divákům. Mládenci, vám děkuju za to, že jste vážili svůj čas, energii a naučili se všecko, co bylo zapotřebí, abyste udělali úplný luxusní servis. A vám přeju, milí diváci, abyste si užívali života stejně plnými doušky, jako to dělá, přestože na to nevypadá Tomáš, a abyste to v hlavě měli přesně tak dobře srovnané, jak to s ohledem na svůj mladý věk má i on. Tome, děkuju moc. Já taky moc. Můžeš děkuju. Se nachystat k poslední písničce. A tu okomentuju. Když byly podpolanské prekáračky, možná jste si všimli nápovědy, objevilo se tam jméno Anička. Aničku z Valašska Tomáš má za ženu, tam mu porodil 4 krásné děti. A ta poslední písnička vůbec není folklorní, je to píseň popová, dalo by se říct, v maďarském originále. Ale Tomáš ji přeložil, ne, Tomáš ji přebásnil. Tomáš si napsal vlastní slova k té písničce. Je to pro mě velmi dojemné vyznání a věnovali právě své ženě Aničce. Mějte pěkný večer, těším se na viděnou příště. Chtěl bych ti pošeptat do uší právě teď,
jak si změnila můj život z hořké kaše na sladký med. Nikdy ti nemohu své dluhy vyplatit, asi to má tak být, asi to má tak být. Prohrát tě byl by hřích, a já jsem velký hráč. Nechci už v životě vidět tvůj usedavý pláč. Nikdy ti nemohu své dluhy vyplatit. Asi to má tak být, asi to má tak být. Pokorně k tvým rukám vše, co mám, právě teď skládám. Všechno, co umím a dokážu, co život dal. Já už nic nechci a nic víc od něj nežádám. Chci jenom za ruku s tebou jít dál a dál. Nikdy ti nemohu své dluhy vyplatit. Asi to má tak být. Asi to má tak být. Všechno mi zapadá, má ruka do tvojí. S tebou jsem konečně ten člověk, co už se života nebojí. Čas všechno zahojí, co bolet má, přebolí. Všechno mi zapadá, má ruka do tvojí. Svět iskry v očích má, to, co ty pohladíš. Vše mi tu kvete, co rukama zasadíš. Všechno je náhle blíž, brýle mi nasadíš. Když si mě naladíš, někdy níž, někdy víš. Neptám se dokola stále jen, co si kdo myslí. Takové úvahy hodil se moc sebe dál. Já sám dávno tužím, že ty si má voda kyslí. Ten, kým jsem býval, si vše, co teď říkám, už vzal. Nikdy ti nemohu své dluhy vyplatit. Asi to má tak být. Asi to má tak být.